Takže čau, ahoj lidi, my vás zase po dlouhé době vítáme u videa. Tentokrát to bude video tak trošku jiný, informativní, dejme tomu, poučný. Potřesil co byste od nás mohli čekat, že jo? I proto, co nás seznáte, se dneska seznámíte, nebo pokusíme se seznámit s tím, jak se správně odpaluje pyrotechnika, jak byste s ní měli zacházet. Přesně tak, je to vždycky napsané na té krabici zezadu, takže to je asi všechno. Tak. Máme tady pro vás připravený nějaký jednotlivý pyrotechnický výrobky, který vám nějakým způsobem, jednoduchým způsobem popíšeme a vy si z toho něco odnesete a jak se... Takže to teda spíš pro takový jakože začátečníky. Nebo i pokročilí se můžu něco dozvědět. Někdo ráno začne. Začal by asi jako třídama, že? Třídama, ano. Jsou... Třídy, první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, pak je druhý stupeň, šestá, sedmá, osmá. No, tak, tak, ale pyrotechnický máte kategorii F1 až F4, že jo? F1 se to může prodávat až od 15 let, F2 od 18, F3 a to už od 20, F4 s pyrotechnickým průkazem a SAP2. SAP2 je to jedno. Ne, nespoň F4 pouze, pokud vidíte F4, prostě nemáte na to právo, nemáte pyrotechnický oprávnění nebo průkaz, čili pro vás 21, 20, nakupovat, zbalovat, nic prostě. Tak. Přesně tak. Když se máte 20 let, prostě F3 maximálně. Proto si ten průkaz můžete udělat. Tak jsou ještě nějaké speciální třídy pro indoorové efekty a divadelní a tak. Ale to je rozebírat, nebudeme to ještě normálně. Třeba průkaz na to stejně. Tak, tak. Takže. To jsou speciální takové povolení a to vás to nazvá. Čili máme tomu, dejme tomu, že už máte nějaký architekt doma koupený, víte, že můžete odpálit nebo nemůžete. Většinou lidí to se po řešit, že se dá i tí chodit s takovým kamarád kupovat. Tak, tak, čím je tím lepší. Každopádně bychom si dali nějaký příklad tý první třídy, kategorie. Já to vytáhnu nějaký pikolíka. Takový bombolonek. Takže, já nevím, jestli to vidíte, ještě to pokud nějaký detailní záběr, no. Tady na stole a pak to můžeme zoomnout. No. Je to malinkatá fontána, která se prodává v malinkatej sadách od Pyroka, no. Teda první kategorie. Efekt asi takový jako 2 sekundy, jako když prostě... Ale to neznamená, že vám to pořád nemůže způsobit opálení, já ti mám třeba 15 nebo 21 nebo 60 let. Tak, tak, takže vrátka na uši, že to může spálit prostě ruce, může to poškodit oči a tak dále prostě. A tohle to je trošičku větší kalibr, tohle už je takový starší brážka, kategorie trojka prostě. Tohle už má nějaký 50 gramů ta slož, takže už to jako teoreticky může natropit velkou neplechu. Takže opravdu, když to budete odpalovat ty fontány, hlavně u nich je důležitý to. Přesně tak, může se stát cokoliv, to, no tohle může bouchnout, záleží jak to spadujete a tak. Xkrát jsme se s tím setkali, že tyhle ty velký, i třeba ty menší fontány bouchly, protože to je extrémně natlakovaný, že víte, že prostě jak to hoří, tak čím prostě je to větší, silnější, že jo. Tak se prostě stalo, že to půlce řachlo. Asi u třech fontán takhle velkých se nám to stalo. Naštěstí vždycky jsme drželi bezpečnou vzdálenost, takže se nikomu jiný se stalo, zaplať příroda. Každopádně ta fontána, jak je velká, tak má prostě jaký velký tlak, takže musí to být prostě nějaký splnění. Podle se někdy nahořlavý beton, asfalt, nevím co všechno, nebo prostě nějaká hlína. Protože nejhorší, než to bude to lozovka jiné na trávníku, který se bude muhry, tak zatíže třeba odpalenýma kompaktem nebo nějakým šutrem. Tak, ono je to dělaný tak, že zhruba nikam. Jako tadyhle z odsaď semka je to prostě už jenom nějaký peliny nebo víceméně nějaká prostě vycpávka. Víceméně jenom taková trubka tam je až jakoby nahoru a tady, aby se to nepřevrátilo, tak prostě udělal se takový jakoby kužil, aby to líp drželo, že nepřevrátilo se to. Jo, čili zásadně a jenom prostě... pro porovnání první a třetí kategorie. Přesně tak. Čili odpalovat s respektem, nikdy neodpalovat zásadně takhle fontány. Ale vždycky ze strany a takhle ze strany, něčím je do toho. Pěkně očistit tu zápalnici, aby se to dobře zapálilo. Tak, tak. Čili dáme příklad, konkrétně budete odpalovat malinkého píkolíka číslo 1. Tady si myslím, že úplně jako zatížení má asi jako úplně smysl. Když se převrhne, tak se převrhne. Maximálně vám to spálí potu, ale ty vás nedává ráme, abych se dávali do ruky nebo za uši nebo tak. Jo, tak musel jsem brát malinko tu kameru, aby to bylo trošičku vidět. Každopádně prostě, když budete odpalovat takovou velkou krávu, tak rozhodně vyvarovat se nějakým křovým, bližším stromům. Ten žár je docela velký z toho už. Přesně tak. Přitom ústí toho.
efektu, takže... Většinou stačí si přečíst ten návod, kde vám prostě říkají nějakou doporučenou vzdálenost. To musí prostě každý výrobek, prostě český návod, jak jsme ho odpálit. Každopádně prostě položit na zem nehořelou podložku, odstranit tuhle tu krytku té zápalnice opatrně, aby se ty zápalnice nepoškodily. Po případě můžete odstranit ten krepák, ten papír, ale většinou to ničemu nevadí, prostě to schoří. Jo, důležitý je, abyste tu zápalnici z toho nevytrhli, pak máte po efektu a zapalila vaše ventana, prostě nesmysl zapalovat na pokusice. Můžete se tím ublížit a respektive je to potom na vyhození. Máme tu další pyrotechnický výrobek, dneska asi nebudeme probírat úplně všechny, protože by to bylo hodně dlouhý video, takže jen tak rychle. Tady máme hulky Harryho Pottera. Tak, tady máme oblíbený římský svíte, zase říct, že to jsou prakticky jedny z nejoblíbenějších a nejlevnějších pyrotechnických výrobků, co se jako prodály, kde je tohle petard, podle mého názoru. Máme tu dveří manky a to jsou od Pyroka a od Kláska. Rozdílně jsou diametrálně jako trošičku odlišní. Velikostně, jestli tady nějak vyšleš, kolik to má ran, jedna, taky 20 ran. Čili římský svíce, tyhle ty malinkatý, tyhle ty hubenější, jsou většinou F2, ale ty větší, ty tlustší, které jsou třeba 8 ran, nebo dumbum, potažmo, ty co vlastně už střílejí ty kyticový efekty, tak to jsou většinou F3. Protože taky to má, dělají se po 8 třeba nebo po 10 ranách, podle výrobce, nic to dělá klasik. Zase obsahuje to nějaký návod, který vy si musíte přečíst, nebo doporučuji vám přečíst. Každý výrobek to má. V češtině, pak a slovenštině a pak další polský jazyky. Tak, přesně tak. Každopádně jsme zapomněli na začátku vypíchnout to, že ten pyrotechnický výrobek nesmí jevit známky nějakého mechanického poškození, že nesmí nějak vidně chrastit a nesmí být ta římská svíce do účka nebo prostě na dva díly. Čili v tom případě ten periodický výrobek je nespůsobili tomu, aby jste ho odpálili prostě v úzovkách na vyhození. Zase to jsem držel v ruce. Tady je to takový jakoby hodně to upřímně neznámost lidí, který by vzali římanku a zapíchli do země a prostě měli na to ze strany. Prostě ty samozřejmě... No, ono do země se to zapíchuje blbě, do sněhu spíš. Do sněhu. Mezi nějaký, já nevím, pak kamery nebo někam to. Tak, nebo rozhodně nepokládat volně, to je blbost. Tak, nebo prostě... Viděl jsem, že to dává třeba i do vybuchlýho kompaktu, který už má jakoby třeba nějakou výšku a trošičku v tom ta římská svíce drží. Když jste si zkoukal na naše video z minulého roku, tak jsme prostě povedlo se nám zapíchat do země, bo to takový hezký efekt, že jo? Čili nedoporučujeme vám je držet v ruce. Z jednoduchého důvodu, že vlastně jak ty světlnce z toho lítají, tak z toho lítají i piliny. Jo, je to prostě našpikované, prostě máte zápalnici od zhora až dolů, mezi tím máte prostě ty jednotlivé hvězdice a je to vyplněný pilinama, jo, takovými jakoby kamínkama, který vlastně, jak se začne to žár, tak prostě tu síci vyhodí v vozovkách, no, vyplivne a z toho vyleze takový jakoby, prostě ty hořící piliny. Iskrát se stalo prostě, že i když se to odpalovalo jako od zemi nebo to, tak fouklo do očí, byli jste slepí, nevidíte, vlezete do toho malery na světě. Čili rozhodně doporučujeme, nebo říkáme, odpalovat, zapichovat do země, nebo do ničeho, rozhodně nedržet. Ani i ty prostě ty obrovský, to je naprostá sebevražda. Ty obrovský určitě ne. Mám zkušenost z minulého roku nebo před minulého, kdy jsme vlastně o půlnoci šli, tak se podívat na náměstí se sestrou. Byla tam Vietnamka, nebo žena šikmého oka, bychom byli asi nekorektní, která držela dům, bum, prostě tu obrovskou tou jednou rukou. Po dvou ranách jí to vypadlo, střílo to tam po zemi. Jo, vlastně takže... ne, to už má takový rád, že mám to prostě z té ruky vyhraje. Jsou to prostě 25 nebo 30 průměr. Jo, čili ta, aby to něco vydalo, tak musí být nějaký zpětný ráz tam určitě je. Čili... to má dostřel tak jako 5 metrů maximálně, někdy teda a... víc, ale jak když za začátku to střílí ním, že jo? No, co to vlastně, čím dál jakoby to je, tím větší tak se tam udělá, že jo? Tím je to pochopitelně letí. Přesně, jestli si pamatujete té naší předloňskou silvestrovskou show, kde jsme si udělali z Římanek takový speciální vějíř efekt. Taky měli jsme to podepřený, dali jsme si dřevěnou konstrukci na to, aby to drželo. Zalepili jsme to všechno, spojili jsme to všechno jednou zápalnicí, schovali jsme to do země, aby to prostě drželo. Připíchli, zatížili, aby se to nepřevrhlo a nestřelo to po lidech. Přesně to je hlavně důležitý. Myslet nejenom na sebe, ale i na ostatní, myslet to naprosto cokoliv. Tak to bylo Římanka. Nyní teda přecházíme k dalším pyrotechnickým výrobkům a to jsou takzvané rakety, které vlastně vypadají nějakým takovým způsobem. Skládají se z nějaký podpěrný tyčky,
podle velikosti rakety prostě odpovídající tyčka. Tyčky z oběť, to nejde. Tam jsou drahý. Potom tu máme vlastně motor. Motor, on může zasahovat vlastně až dovnitř do tohle z toho obalu. Tak. Tady vidíte, že vlastně u této je nejmenší. Mm-hmm. Že vlastně ten motor je stejně tlustý jako ten efekt, že vlastně ten motor... Efekt je vlastně jenom nahoře a v tom, tak. Že vlastně jakmile ta zápalnice dohoří, nebo prostě ten motor dohoří nahoru, tak to vyplne takový efekt a na kola pozovká chytka. Ani to vlastně nemá špičku, takže... Tak, protože ten efekt je malinkatý a zbytečně by to tlumilo. Jo, u těchto těch větších raket tam prostě je to nutností i ne kvůli aerodynamice a no, to bylo aerodynamice, když se podíváte na tuhle stvu, jako na úplně rovněný. Jo, čili ty rakety samy o sobě jsou takový hodně jakoby... Není to zase až taková závada, možná vám to zaletí za střechu, ale... Jo, já si myslím, že jsou asi to jedni z nejvíc nebezpečnějších a nepředvídatelných jakoby... věcí. Snímá může být supravě, může být rovná. Jo, prostě vy tu dráhu prostě můžete mít dív za mě zapíchou v tyči komunikačce prostě rovně, ale může se stát, že potáhne někam jiná a zalítne vršičku někam úplně jiná. Čili základy odpalování tohohle jsou takový, že... No, nejdřív tadyhle... Nejdřív může zapíchnout tyč. V každém balení by mělo být, pokud se nejedná o nějaký super malý raketky, takováhle tyč, záleží na dílce podle toho, jak ty rakety jsou velký. Normálně to píchnete kolmo do země, nebo trošku šikmo, záleží, jak odpalujete, kde jste a tak. Do toho vlastně přijde položit, ne zapíchnout, ta špejle té rakety. Základem bezpečného odpalení rakety je taková, aby prostě byla zpřímě nahoru mířila. Přesně. Tak. Má to v tom trošku vůli, takže ono to bude trošku na... Musí to mít vůli, protože jakmile tu raketu bude držet, ona se nevytáhne, vybuchne na zemi, balej na světě, čili musí to mít malinka to nějakou vůli. Pochopitelně nevím, když to prostě trošičku ta trubice bude moc malinká, tak to nebudu spát tu obrovskou raketu do toho. Jo, to prostě buchne na zemi. Čili odpovídající rakety musí mít odpovídající trubici. Naprosto jednoduchý. Každopádně, až tam budete mít tu raketu, nebo ještě předem, tak každá raketa, ty větší, už mají prostě takovýhle kryty zápalnici, aby nešlo nějakému, nedej bože, prostě nedovolenému zápalu. Takže jednoduše prostě vytáhnout, objeví se vám zápalnice. Zapráší se z toho trochu. Ty kryty tam jsou z toho důvodu, aby se ta zápalnice nějak mechanicky nepoškodila, nebo v té sadě prostě nevytrhla, aby jste měl po raketě. Další potom, aby třeba nevysypal se z toho ten střelný prach do toho obalu, a x dalších věcí to má prostě na svědomí. Každopádně, až vy vlastně budete schopný, no už budete mít ten obal sundaný, raketa bude zpříjmená, ty trubce, tak můžete provést zářek. Ale zase musíte se držovat návodu, čili nesmí to být mechanicky pouskořený, nesmíte to střílet vedle nějakých budov, někde kde jsou stromy. Ať ta raketa není naklopená na vás, dejte si od toho dostatečného distupu. Čili když si představíte, jak velký ten efekt, tak vždycky si prostě od toho musíte odstoupit. I ta nemalinkatá raketa, co drží tak krátce od piroka, může vám krásně udělat díru do bundy. Jo, vlastně je to fakt horký, může to bolet, může to komu spadnout do oka a nejde úplně příjemný. Čili dělejte ten odstup, jakmile to zapálíte, vzdalte se a prostě čau. Až uvidíte, že ta raketa prostě letí vzhůru, tak už jakoby můžete se podívat, jak to letí, ale prostě tu raketu nestrácejte nikdy z jakoby dohledu a v uzovkách se na ní furt koukejte, abyste viděli, co se stalo, jestli se třeba nepřevrhla nebo neletí na vás. Hlavně, raketa vyletí, udělá efekt, a co pak? Ve vzduchu nezůstane, že jo? Padá nějakou rychlostí. A on mluvil, minulý rok vlastně na mě jedna spadla. Myslím, že to byla ten dvojí kandra. Jako takhle jsem čuměl jako, dobrý no, paráda. To jsem takhle s kamerou dolů a najednou... Neznamená to, že musíte nosit helmy nebo něco, ale prostě... No helmy jsou taky jako docela dobrý třeba, ale... Je to kus dřeva, čím větší raketa, tím víš dolítne, tím větší pak má asi rychlost, dejme tomu. Jo, čili až uvidíte, že bouchne efekt, tak hlavu radši dolů a... Nekoukejte se prostě pohodit nahoru. Ale vás to prostě nepropíchlo. Ono jsou... mě to taky to neuvidíte. No, vůbec. A padá to tak rychle, jakože nemáte vůbec šanci.
přecházíme takzvaným kompaktům, nebo přesně už řešeno bateriím, kompaktním bateriím. No, cake. Cáke. Kesek. přicházíme teda kompaktům, nebo bateriím, pyrotechnickým. Co to vlastně ta baterie je? Je to seskupení určitého množství jednotlivých efektů. Tak. A nebo najdi definici na Wikipedii, protože nevím. ne, každopádně kompaktní baterie jsou baterie, nebo sada kompaktní efektů, kde vlastně máte takovouhle krabičku, kde máte nějaký efekty. A ty efekty jsou nabitý takzvaných jakoby v malinkatých ožířích nebo trubičkách, co vlastně jeden ožíř nebo trubička, tak jeden efekt nebo jedna rána, jedna kytka, co vám bylo řečeno. Co se u těch věcí určuje, tak to je počet rán a potom průměr těch jednotlivých oždířů. Taky pak dílka efektu. Dílka efektu. To je dostat důležitý, když já ty ohnistory, tak se koukáte hlavně na tu dílku. Nebo prostě na efekt. V dnešní době ty kompakty už mají prostě udělaný QR kódy, což je naprosto parádní záležitost. Že vy přijete s jedným telefonem, který má prakticky dneska skoro každý. Tak vlastně rozkrojete QR kód a vidíte ten efekt. Přesně. Takže se můžete podívat přímo v tom krámu. A jako popravdě řečeno, ta krabička vám takhle nic neřekne, že jo? Jo. Máme na tom nějaký hezký obrázek, nějaký hezký nápis. Jediný co to, tak je tady pak jakoby číslo toho kompaktu, že jo? Tak. Že vlastně tam funguje nějaký potom pro znalejší pyrotechniky nějaký označení, jakoby, že každý kompakt od výrobce má prostě naší označení. Jo, to označení nemůže být stejný. Čili vlastně na tom kompaktu musí být rok spotřeby, potom nějaká váha slože, potažmo dílka efektu. Jo, váha slože tady na. Máme. Výrobce. No. Výrobce, ano. Kde se to vyrábí? Pro vás je vlastně zásadní zase ta kategorie, dělají se kategorie od F2 až do F4. Vy můžete F2, F3. F2 jsou tyhle ty malinké kompaktíky, F3 už jsou takový ty velký, který mají třeba 45. No. Průměr. No. Prostě ty, co mě jako už výsloží, už vidíte bez toho pohledu, že to je trošičku větší kalibr. A tam si nepamatuju přesně, jak jsou ty slože, ta váha, jak je to F3. Jo, ale prostě zase tím základem tu odpalování, kompakt nesmí být mechanicky poškozený, vůbec jako musí tam být zápalnice viditelná, nesmí být takhle kratoučka, nesmí se ten kompakt jakoby nějak extra kvrdla, prostě musí být pevný, musí držet při sobě, nesmí se tam nic tom sypat, pochopitelně se může stát, že na spodu vlastně jsou ty odspávky, že prostě vlivem vlhkosti a bouchání čím vším, ten malinkatý písek bude. Tak, přesně tak. Kontejner, jak se to jezdí, takže můžete tam prostě cokoliv. Každopádně, když se vám ten kompakt nebude zdát, tak to rozhodně neodpalujte. Můžete tam prostě cokoliv. Takže zase dodržovat pochopitelně návod. Tím, že vy musíte si vymezit nějaký prostor zhruba, kde se to bude odpalovat, ne, kde nejsou auta, kde nejsou lidi, nejsou prostě blízkost nějaký domy, protože se může zase stát, že ten kompakt špatně zatíží, ten nebo může selhat, může se přetočit, může střelit někomu do okna, ale na světě. Čili prostě ty kompakty hodně dobře zatěžovat. Když jsou to takovýhle malinkatý, ty větší ohňostrojový sestavy jsou jako prostě... Všechno je to tam napsané, že jestli to chcete přečíst, tak samozřejmě můžete... Musíte si to přečíst. Musíte si to přečíst. Přečíst. Každopádně ty nejzákladnější informace, ta výška efektu, to vás asi zajímá, případně jak daleko od toho být, že jo, ten věk, potom jsou tady takové věci, jako že 24 hodin se to má nechat být, nesmí se na to jakoby psát, no, v podstatě. Po odpálení prostě. Protože, že jo, je to furt horký. Může to doutnat cokoliv a dejme tomu, vy nevíte, jestli tam náhodou nezůstal jeden, když jako fakt ten efekt neznáte a tak, jestli tam nezůstal jeden nevystřel, nevíme tomu poslední nebo něco takového. Takže to v podstatě tím dutnáním může kdykoliv chytnout a odpálit se samo. Dá se říct, že potom, co vy ten kompakt odpálíte třeba po té půlnoci, tak ho rozhodně nikam nenazvejte do konťáku,
maximálně ho někam třeba, když uvidíte, že ten fakt je to všechno odpálený, což jako minimální případu se dá vlastně na 100% určit, tak ho třeba jenom pošoupněte někam stranou, kdyby náhodou se cokoliv stalo, nebo prostě se třeba dělá, že ten koupak, když vidíte tam, co se prostě převrne. Že nemůže se třeba stát, že někdo na to dá hlavu a nedej bože, to prostě trefí a je to nějaký jasný smrťák. My na našich show jsme taky vlastně nechávali veškerou prostě pyrotechniku přes noc, kde jsme přišli a všechno jsme prodělili. Jo, většinou prostě města to uklízejí sami a maximálně co vy můžete, že třeba, že to hodíte jako tohle po plnici, ale ne rozhodně do míčka. Furt je to velký. Oni to stejně uklízejí z vašich peněz. Tak.